Takže čus lidi, je tady další video, moje FNAF obrázky a bude jich jenom pár, protože vlastně jsem nadovolený a nemám tady všechny ty papíry. Takže první je tady vlastně jako normální zvířátka jako ty animatronici a potom jako jdou do propasti pro tady ten poklad. Tady to bajmy. A chce je vlastně chytit. Tady tu, já FNAF mají ty pony moje verze, ale to mě potom přestalo bavit. Tady to je nedodělaný. Protože taky mě potom to už přestalo bavit. Jsou dvoje sides, two sides, takhle. Já dvoj sides prostě. Já tady to je pro bývalýho paranta. Teď je Priest, se jmenuje. To jsem natáčela jako ve speedpainu. Tady to ne. Tady to je taková čmáranice, protože běželi televize Piráti z Karibiku, tak jsem náhodou takhle malovala takovou hloupost prostě. Jo, teďka další MLP FNAF Baby a vlastně takhle a drží ten svůj mikrofon a do něj pořád říká ty stejné věci jako v tom traileru. Tady to je bad ending, ale trošku jinější jako hlavy, duše dětský a pojnci. To mě tak jenom napadlo, ty pojnci jenom tak pro hloupost. Načmáranej můj endoskeleton. A teďka dal. Všichni Pegasové z MLP FNAF. To je Foxy, ten to tady všechno vysvětluje. Tady je Mango. Tady je Freddy. A tady je Chica. Ta tam jako to, jakože, já nevím, jestli zavere křídla, nebo já nevím co. Jo, ježíš, se mi seká tablet, takže nějaký seky tam budou, v té písni se hraje. Tady je vlastně takhle, tady jsem něco zapomněla, u Fantomčiky, takhle. A vlastně tady je pár těch animatroniků jako poníků, jak budu natáčet MLP FNAF ty díly, akorát, že to nebudou normální poníci, budou to FNAF. A vlastně tady Puppet Marionette bude vlastně princezna Celestia, Golden Springtrap bude Luna, Baby bude princezna Cadence, Enart bude Channing Garmon, nebo tak nějak, a Fantomčika bude, já nevím, jak se jmenuje, prostě v té svervě v tom dílu, jak se přeměnila na Cadence, a prostě jak má ty čanzelince, ježiš. Takže musím rychle, protože už se mi vybíjí mobil, ježiš. Mango, Fatal Fox jako, ale ne z FNAF Sister Location. A teďka tam dám tady tu písničku FNAF The Rap. Teďka Bonnie. Tady ten zajíček. Bonnie. Jako cute, jako roztomilej, takovej. Tady to je taková zkouška Springtrap. Tady pro kámošku. FNAF 4 chtěla namalat FNAF 4.
Já moc nightmary nemaluju, takže mi moc ani nejdou. Jo, teďka tady to, tady ten papír jsem si namočila, a už to nejde moc vidět. Tak jsou ty duše. Já nemím moc malovat lidi, tak to vypadá takhle divně. Proto. A vlastně ten propagaj je za nima a jako, wow, ten muž. Propagaj říká, I kill you. Tady to je nepovedená, baby. Tady. I can decide Freddy a Foxy. Tady to je Five Nights at Freddy's, ale jako FNAF to nevypadá. Ježiš, takže musím rychle. Tady je vlastně takhle FNAF 3, Fantomové a Sprint Trap a trošku se to okopírovala od, já teďka nevím, od Sophie asi. A myslím, že tam ještě přidala, že to jsou Sprint Trapou vzpomínky, že vlastně v roku 1992 zabil všechny. A to je vlastně moje teorie. Jako ten rok, to se tam prostě jenom načmárala nějak, jako nějaký rok mě prostě napadl. Tady to je Red z Angry Birds, ale to nic, tady to ne, tady to si nevšimejte. Tady dál Witcher Foxy FNAF 2 a vlastně to je taky taková zkouška jako s tím Sprint Trapem. Tam u toho dříve u toho prvnějšího u toho prvního Sprint Trapa prostě. A tady Golden Freddy. Není to všechno vybarvený, protože já tady vlastně nemám moc hodně pastelek. Jenom takovéhle pastelky. A vlastně mě moc nebaví to barvit. Spíš malovat. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. A já se s váma loučím. Čau. Nazdar. Ahoj. Yay.